Tak, dobrý den, já vás zdravím ve jménu Pána Ježíše Krista. Zase po týdnu, abych přinesl nějaké slovo, abych se s váma sdílel o něco, co Duch Svatý přinesl do mýho srdce, protože já věřím, že Boží slovo je opravdu živé, že je mocné. Boží slovo nám říká, že Boží slovo má moc zachránit naše duše. Zachránit náš život v každém ohledu a v každé situaci, ať už procházíme čímkoliv. Boží slovo je něco, co přináší život do našeho nitra, co přináší Boží realitu, co přináší jeho pohled na věc a co přináší vysvobození. Boží slovo říká, že on seslal slovo své a uzdravil je, zachránil je z jámy. A víte, studovat Boží slovo a číst Boží slovo, to není nějaká křesťanská povinnost. To je obrovská výsada, to je přístup k Božímu životu samotnému. A víte, za Boží slovo byla spousta lidí, kteří položili život za to, aby jsme Boží slovo měli. Byla spousta lidí, kteří v historii položili život za to, že Boží slovo vlastnili, protože v Božím slovu je veliká moc, jsou tam Boží přísliby, je tam Boží smlouva s náma. A víte, na to o tom budu kázat někdy jindy, ale to hodně hoří v mém srdci, že Bůh je Bohem smlouvy. On není Bohem, který dělá věci nějakým způsobem náhodně. On dělá věci podle toho, k čemu se zavázal. On se zavázal ve své smlouvě učinit určité věci, pokud my splníme naši část. On řekl, já splním svoji část té smlouvy. A proto Boží slovo je Boží smlouva s náma. Proto se říká nová smlouva, stará smlouva. Je to smlouva, kterou Bůh poctí. Když my jsme v té smlouvě založeni, když my učiníme tu naši část, aby jsme věřili té smlouvě, Bůh slíbil, že on učiní tu svoji část. To není nějaká záležitost našich pocitů, to není záležitost nějaká, jestli já se na to cítím, že Pán něco udělá, to je záležitost toho, že on se zavázal a slíbil, že bude věrný svému slovu. A proto je tak úžasný to slovo znát, proto je to tak důležitý. A proto to je strava pro našeho ducha, pro našeho vnitřního člověka. Takže já jsem dneska rád, že se můžu sdílet s něčím z Božího slova, co v mém srdci hoří. Protože to je strava, která přináší a sytí naše nitro. A já jsem se dneska ráno modlil, co bych dneska měl přinést a co bych v podstatě dneska měl tady říct, protože samozřejmě je celá spousta věcí, o kterých je možný mluvit, ale chci, aby v podstatě bylo řečeno to, co Duch Svatý chce říct církvi, co on chce říct nám každému jednomu, protože jenom takový slovo opravdu může zachránit náš život, jenom takový slovo může opravdu přijít a být živým slovem pro každého jednoho z nás. A když se podíváme na tu poslední dobu, ve které žijeme, tak se to asi tak nějak nabízelo, ale v podstatě to, co jsem měl na srdci nějakého posledního půl roku, možná víc, byla určitá taková vážnost toho, že opravdu žijeme v těch posledních časech. A to není jenom nějaká fráze, to je pravda. Já opravdu věřím, že Ježíš přijde brzo. Já opravdu věřím, že žijeme v cílové rovince dějin. Reinhard Bonnke říkal vždycky, že pokud Jan v prvním listově Janu říkal, že nastala poslední hodina, tak potom my žijeme v poslední sekundě poslední minuty, poslední hodiny. A já opravdu věřím, že to tak je. Já věřím, že to 20. století, který uplynulo, bylo stoletím prorockým, kdy se naplnila spousta proroctví, ať se týče církve, ať se týče Izraele, ať se týče tohoto světa. A já věřím, že tohleto století, ve kterém žijeme, je opravdu cílovou rovinkou dějin. A kdy se všechny věci naplňují, a kdy všechny věci přicházejí do finále, kdy se má zjevit a dozrát ta úroda času a ta úroda země. A akorát v podstatě to zaměření v těch posledních měsíců bylo hodně na to, že máme vzít znovu vážně tu Boží smlouvu mezi náma a Bohem. Já jsem tady už říkal v některých těch minulých kázání, že Bůh nemiluje smíchaniny, že nemiluje směsi, že nemiluje, když jsou věci smíchány dohromady, že nemiluje smíchanou studenou a horkou vodu, z které potom vznikne vlažná, že nemá rád prostě domíchané věci dohromady, nemá rád dvojí sedbu. A to byla taková ta výzva těch minulých měsíců a těch minulých týdnů, a aby jsme se rozhodli, aby jsme opravdu učinili rozhodnutí ve svých životech jako křesťani, jako ti, kdo patří Ježíši jako Pánu, kde opravdu chceme být, na které straně chceme stát. A protože to, když se podíváme do Starého zákona, tak to vidíme tolikrát, že Bůh vyzýval svůj lid, aby se rozhodli.
aby učinili rozhodnutí, aby se vrátili k němu. A Eliáš říká, je-li Bál Bohem, potom služme Bálu, je-li Hospodin Bohem, služme Hospodinu, ale přestaňme kulhat na obě dvě nohy. A já věřím, že to je velká výzva pro církev v těchto posledních časech, kdy opravdu ten svět a všechny ty věci tohoto světa jsou velmi agresivní a tlačí se na nás z každé možné věci, z televize, z internetu, z každého zdroje, a těch zdrojů prostě té sedby je tolik, že my potřebujeme se oddělit pro Boží slovo znovu, potřebujeme se oddělit pro Pána znovu, aby znovu přišla ta čistá sedba do našeho srdce. Aby opravdu naše životy znovu byly zcela oddány jemu, aby byly zcela vydány Pánu. Aby nebyly rozděleny, aby naše srdce nebylo rozdělené. A aby naše mysl nebyla rozdělená. A tak, jak nám to říká Boží slovo. Ale uprostřed toho kázání, samozřejmě, který dneska přichází a nepřichází jenom ode mě, a když jsem si procházel v podstatě to, co káží kazatelé v poslední době, tak je to velmi podobný. Samozřejmě ona ta doba, ve které žijeme, k tomu přímo vybízí. A samozřejmě je tady spousta kázání o třesení, o tom, že Pán přichází jako soudce, že přichází prostě věci, aby se naplnili a tak dále. Ale uvědomil jsem si jednu věc, že my nesmíme ztratit prostě ten celý kontext toho Božího záměru, protože jakmile se začneme příliš soustředit na nějakou část Božího jednání nebo část Boží povahy, tak můžeme ztratit kontext s tím, jaký Bůh vlastně je a proč on vlastně věci dělá. Já jsem si toho všiml v minulosti a obzvlášť ve 20. století povstalo mnoho hnutí a mnoho učitelských služeb a mnoho hnutí v církvi, které přinesly velké pravdy do církve, ale měli někdy tendenci se uzavřít do toho svého malého učení a namísto toho, aby sdíleli ty učení, to jedno hnutí s druhým, a potom to často vedlo k extrémům, že byli lidé, kteří měli zjevení o víře a byli lidé hnutí, kteří měli zjevení o Duchu svatém a byli hnutí, kteří měli zjevení o duchovním boji, a namísto, aby spolupracovali a sdíleli si ty zjevení, které mají, tak se uzamkli v tom svým zjevení a zatáhli ho do určitého extrému a přestali vidět ostatní složky toho Božího charakteru a ostatní složky toho Božího sdělení. A to potom může víc k tomu, že když my začneme příliš zdůrazňovat určitou část v tom Božím plánu nebo určitou část v tom Božím slovu, tak je to, jako by jsme malovali, jako když se maluje obraz a vy se zaměříte jenom na určitý části. Já si pamatuju, že kdysi jsem byl v 90. letech ve Francii a pod Eiffelovkou tam byl takový malíř a ten říkal, že mě namaluje, a namaloval mě s velkýma ušima a velkým nosem a malýma očima. A tomu se obecně říká karikatura, což znamená, že vy přeženete určitý části na tom člověku, uděláte mu velký uši a malý nos a velký oči a malou pusu. A pořád je to ten člověk, ale vy, protože jste přehnali určité části, tak namísto, aby to byl pravdivý obraz toho člověka, tak je to tak trochu směšný, jo? Je to tak trochu k smíchu, protože jste přehnali určitý vlastnosti a určitý jste upozadili. Jo? A ono potom nevznikne vyvážený obraz. A no to si musíme dát pozor, když někdy kážeme určitý části Božího zjevení a určitý části Božího slova, protože pokud se zaměříme jenom na ně, tak můžeme vytvořit Boží karikaturu. Což znamená, my zdůrazníme určitý vlastnosti Boží, ale určitý jakoby upozadíme a potom nemáme ten celkový obraz. A my nikdy nesmíme ztratit v podstatě v tom, když Duch svatý jedná určitým způsobem a přináší určitou váhu na určitý věci, tak jak je přináší v poslední době, ten celkový obraz Boží. A nesmíme nikdy ztratit to, proč vlastně Bůh ty věci dělá. Pokud o Pánu mluvíme jako o tom, kdo nás budí, jako o tom, kdo nás probouzí, my nesmíme ztratit ten jeho motiv, to, proč to dělá. Jo? Protože pak z něho budeme mít jenom takového soudce a třesíče našima životama, ale neuvědomíme si, proč on vlastně ty věci s náma dělá, proč on vlastně dělá ty věci z církví. A my musíme dobře znát celý Boží charakter a proč Pán věci dělá tím způsobem, jak je dělá v téhleté době. Víte, první věc, kterou si musíme uvědomit, že Bůh nás nestvořil k tomu, aby nás mohl soudit. Bůh nestvořil člověka k tomu, aby mohl soudit člověka. Bůh si neřekl,
tak už jsem dlouho nikoho nesoudil, musím člověka stvořit, abych měl časem někoho soudit. Protože Boží slovo nám říká v Izajáši, že soud je něco, co Bohu není vlastní. Bůh původně nebyl soudcem, nebo nestvořil si člověka k tomu, aby měl nějaký předmět svého soudu. A soud přišel až s pádem člověka, s tím, jak přišel zákon, potom přichází soud, ale Bůh stvořil člověka k tomu, aby měl s kým sdílet svoji vlastní lásku. Boží slovo říká, že Bůh je láska a láska potřebuje nějaký objekt, který může milovat. Kvůli tomu stvořil Bůh člověka, aby měl s někým společenství, aby měl obecenství s někým, aby mohl sdílet svoji dobrotu tomu člověku a aby mohl mít společenství na té své úrovni s někým, kdo je mu do určité míry na stejné úrovni. Takže já bych se chtěl podívat na pár veršů dneska z Božího slova a já bych chtěl jít do Lukáše do 14. kapitoly, do veršů 16 až 20. Já možná to kázání celý, který jsem si připravil, rozdělím na dva díly, ale ještě uvidím, jak rychle mi to půjde. Takže Lukáš 14. kapitola a já možná to vemu přes tablet, to bude rychlejší. Takže Lukáš 14. kapitola a verše 16 až 20 a tady jeden můj takový známý podobenství, o který jsem už několikrát mluvil. A pojďme se podívat tady na pár věcí. Tady je napsáno, Ježíš odpověděl. Jeden člověk vystrojil velikou večeři a pozval mnoho hostů. Včas večeře pak poslal svého sluhu, aby pozvaným řekl, pojďte, vše už je připraveno. Všichni se ale jeden jako druhý začali vymlouvat. První řekl, koupil jsem pole, musím se na něj jít podívat. Prosím tě, omluv mě. Druhý řekl, koupil jsem 5 párů volů, jdu je vyzkoušet, prosím tě, omluv mě. Další řekl, oženil jsem se a proto nemohu přijít. Sluha se tedy vrátil, vyřídil to svému pánovi, hospodář se rozněval. Vyjdi rychle do ulic a uliček řekl sluhovi, přiveď sem chudé, chromé, zmrzačené a slepé. Sluha se vrátil se slovy, pane, stalo se, jak si přikázal, a ještě místo. Pán tedy sluhovi poručil, vyjdi na cesty mezi ploty, přinuť lidi přijít, ať je můj dům plný, nebo ať se můj dům naplní. Takže tady vidíme tady tohleto podobenství a v podstatě to podobenství se týká mnoha věcí. Dá se tam vykládat mnoho věcí, které jsou v tom podobenství zaznamenány. My vidíme základní věc, kterou tady je. Je tady pán, který vystrojil večeři, vystrojil velkou hostinu a pozval nějaký lidi na tu hostinu. A my víme jednu věc, která je často se zmiňuje v nějakém kontextu tohohle podobenství, a to je to, že ti lidé, kteří byli pozváni na tu hostinu, se začali vymlouvat. A jeden říká, koupil jsem pole, další koupil jsem 5 párů volů, další říká, oženil jsem se, nemohu přijít, omluv mě. Takže oni se začínají vymlouvat. A vždycky moje otázka, když jsem to četl, tak najednou prostě jsem v tom začal vidět věc, kterou jsem tam předtím neviděl a položil jsem si jednu otázku a to je, proč se vymlouvají? Proč se ti lidé vymlouvají? Já vím, že se vymlouvají, ale otázka proč, vždy je napsáno, že byli pozváni na večeři, na hostinu. Tam není napsáno, že byli pozváni někam pracovat, nebo někam na brigádu, nebo lámat kámen, nebo na nějakou událost, kvůli které byste se vám nechtělo jít, nebo kam by se vám nechtělo jít a kvůli které byste se museli vymlouvat, že tam nepůjdete. Proč oni se vymlouvají, když jsou pozváni na tuhletu hostinu? Navíc v téhleté době, ve které bylo v podstatě řečeno tady tohleto podobenství, lidé jako nežili v nějaké velké hojnosti. A když byla hostina nebo svatba, na kterou jste byli pozváni, tak to byla velká věc, protože tam jste se mohli dosyta najíst. A lidé většinou neměli v té době každý den k jídlu maso. To byla jenom výjimečná záležitost, sváteční záležitost. Když jste mohli jít na hostinu, tak to bylo skvělý. A přesto oni říkají, já nemůžu přijít, protože já mám spoustu práce. Víš, já mám práci, já nemůžu dojít. Já nemůžu přijít na tu hostinu. A víte, tak jsem na tom přemýšlel a věřím, že Duch Svatý mi v tom ukázal jednu věc. Oni ve skutečnosti nevěřili tomu, kdo pořádal tu hostinu, tomu pánovi, že on je opravdu zve na hostinu. Oni opravdu nedůvěřovali tomu,
že v tom není žádný háček, že v tom není nic skrytýho. Víte, v té době, kdy jste pořádali večeři a pán říká často, když říká, že mu máme otevřít a on přijde a bude s námi večeřet, tak se mluví o společenství. A tenhle ten člověk pořádal hostinu, uspořádal večeři a pozval tam lidi, s kterýma chtěl mít obecenství, s kterýma chtěl mít společenství. On za to nic nechtěl, to nebyla nějaká práce, kvůli který měli přijít. Bylo to kvůli tomu, že on jenom chtěl s nima být. A z nějakého důvodu tihleti lidé možná si promítali sami sebe do toho pána, my víme, že byli bohatí, a že z nějakého důvodu oni nedokázali přijmout to a nedokázali uvěřit tomu, že on je prostě zve jenom kvůli tomu, aby s ním měl společenství, že to je opravdu hostina, že tohle je opravdu jenom večeře. My vidíme, že oni opravdu nedůvěřují tomu, že to je hostina. A víte, já často vidím tady v tomhletom podobenství to, když nás pán zve a mluví o určitých věcech, že my často nechceme přijít k němu, protože my mu nevěříme jeho dobrotu. My mu nevěříme, že on nás nezve někam na brigádu, že on nás nezve někam na práci, že on nás opravdu zve a ten jeho hlavní důvod, proč nás zve, je to, že s náma chce mít společenství. Že chce mít obecenství s naším životem. Že připravil hostinu, že všechno už je nachystaný, že my máme jenom přijít a užívat si toho jídla, užívat si toho obecenství. Víte, to se mi často stává, když se s lidma bavím a když řeknu lidem, že by měli číst Bibli, že by měli trávit čas s Bohem, že by měli trávit čas s Božím slovem. A velmi často, když jim to řeknu, tak oni mi říkají, já nemám čas, víš, úplně tak číst Boží slovo, já nemám čas úplně se modlit, já nemám čas úplně dělat tyhle ty věci. A mně to někdy připadá úplně stejný, jako tihleti lidé, kteří nechtějí přijít na tu hostinu, protože číst Boží slovo není naše povinnost. To není nějaká práce, kterou si musíme odpracovat. Modlit se není nějaká práce, kterou si musíme odpracovat. Mít společenství s Bohem, to není nějaká křesťanská povinnost, když si musím v 7 píchnout, že jsem se začal modlit a v 7.30 píchnout, že jsem přestal a že jsem si odpracoval nějakou směnu. Víte, to je to úplně stejné nepochopení. A pokud my chápeme to, že mám vzít Boží slovo, že se mám krmit Božím slovem, že mám trávit čas s Bohem, když to chápeme jako něco, co je nějaká práce, namísto jako něco, co je radost, jako něco, co, k čemu mě pán pozval, aby se mnou měl obecenství, aby měl společenství se mnou, jako se svým dítětem. A tohle je velmi důležité si uvědomit kdykoliv, když čteme, že po nás pán něco chce, že on říká, že máme něco dělat, my musíme znát a chápat ten jeho motiv, jinak se budeme úplně stejným způsobem vymlouvat, protože to budeme brát jako nějaký břemeno. A pojďme se podívat do dalšího verše, do 1. Petra, do 2. kapitoly. Takže 1. Petr, 2. kapitola. A já přečtu verše 1 až 3. A tady je napsáno. Takže 1. Petr, 2. kapitola, verše 1 až 3. Odložte tedy všechnu zlobu, každou lest, pokrytectví, závist i všechno pomlouvání. A jako čerství novorozenci se dožadujte neředěného mléka Božího slova, abyste jim rostli. Pokud jste ovšem okusili, jak laskavý je pán. Víte, tady píše Petr těmhletěm křesťanům a on říká, že mají odložit lest, pokrytectví, závist, pomlouvání a tak dále. A jako čerství novorozenci, že se mají dožadovat neředěného mléka Božího slova. Víte, to by mělo být v našem životě. Boží slovo říká, že člověk nebude žít jenom chlebem, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Boží slovo je pokrm, kterým rosteme. Boží slovo říká, že se máme dožadovat neředěného Božího slova. Bible říká, že když přijmeme neředěné Boží slovo, tak porosteme. Tak náš život bude růst, budeme růst k té dospělosti v Kristu. Ale Boží slovo tady dává jednu podmínku k tomu, aby jsme rostli. A já jsem si uvědomil a poznal jsem spoustu křesťanů, kteří jsou léta obrácení, léta jsou křesťani, léta chodí do církve a přitom tam není vidět nějaký velký růst, přitom tam není vidět nějaký pohyb dopředu
A člověk si může říct, jako kde může být problém. Jako pokud člověk má Boží slovo, dostává Boží slovo, kde může být ten problém, že člověk jaksi se nikam nepohne, že nejde dopředu, že neroste prostě v duchu. A tady je napsána ta podmínka toho růstu, protože my si někdy myslíme, že stačí mít to Boží slovo, že stačí ho kázat, že stačí ho přinést lidem a lidé porostou. Ale Bible nám říká, že není tomu tak. Protože v tom třetím verši je tady jedna podmínka, kterou dává Boží slovo, a tady je napsáno, abyste jim rostli, pokud jste ovšem okusili, jak laskavý je Pán. Boží slovo říká, že my porosteme z Božího slova, ale má to jednu podmínku, že musíme vědět, že Pán je laskavý. Že musíme vědět, že Bůh je dobrý. Že musíme vědět, že On je láska. Že musíme vědět, že On je laskavý k našim životu, že ten důvod, proč nám to Boží slovo dál, je Jeho láska. Víte, ten motiv Boží lásky, ten motiv Boží dobroty je jako brýle, přes který se na to Boží slovo díváme. Víte, když se díváme na Boží slovo a neznáme ten motiv Boží, to, že On nám říká věci, protože nás miluje, tak my ty věci neuvidíme správně. Víte, pokud si neuvědomíme, že On nám říká věci, dokonce napomenutí v Jeho slově a Jeho jediným opravdovým motivem, proč to dělá, je láska, tak my neuvidíme ty věci tak, jak mají být. My je uvidíme přes pokřivený brýle. Boží slovo říká, že když já budu znát Boží slovo, když budu číst Boží slovo a nebudu vědět, že Bůh je laskavý. Laskavý je od slova láska. Boží slovo říká, že Bůh je láska. Tak Bible říká, že já neporostu, i když já ho budu znát. To Boží slovo mi nedá, já v něm neuvidím to, co tam opravdu je, protože já nebudu znát ten motiv toho, kdo mi ho dal. Já ho neuvidím v tom světle té lásky a dobroty, a proto já tam neuvidím ty věci a uvidím je deformovaně a neuvidím je tak, jak jsou. Čili je velmi důležitý vědět a znát ten motiv Boží, že On je láska, že On je laskavý Bůh, že On je dobrý Bůh, a proto mi říká věci, protože chce, aby můj život byl dobrý. A víte, já věřím, že to je jedna z věcí, proč spousta křesťanů je ve svém křesťanském životě nešťastných. Protože oni vidí věci, které musí dělat. Oni si říkají, no tak jako já jsem křesťan, tak se nedá nic dělat, tak já hold musím dělat tyhle ty věci, musím chodit do církve, musím číst Boží slovo, musím žít určitým způsobem. Ale vlastně říkají, já bych vlastně chtěl dělat něco jiného, ale že musím, tak budu dělat tady tohleto. Ale víte, to je úplně mimo. Já věřím, že pokud opravdu věříme, že mimo Boha je něco lepšího, že mimo jeho plány něco lepšího, tak bychom tam měli jít. Pokud opravdu si myslím, že Pán mě o něco připravuje, že On o něco okradl můj život, že On má nějaký motivy, které nejsou, jejich podstatou není láska, že On má nějaký motivy, který mě chce jenom okrást o nějakou srandu, tak proč bych měl být s takovým Bohem? Víte, to nedává žádný smysl. Pojďme se podívat do 1. Mojžíšovi, do 3. kapitoly, protože tenhle ten pohled na Boha není nic novýho. Já vám ukážu, odkud on přichází. Odkud přichází ten pohled na Boha, že Bůh mi chce něco sebrat, že Bůh mi chce ukrást nějakou srandu, nějakou legraci ze života. Že On mě chce svázat něčím, abych já neměl ten život, který bych chtěl mít. A pojďme do 1. Mojžíšovi, do 3. kapitoly, do veršu 1-7. Takže. První Mojžíšova, 3. kapitola, verše 1-7. Tady máme příběh pádu člověka a trošku se podíváme na to, proč vlastně člověk padnul. Proč člověk odešel od Boha. Což samotný je podivuhodný. Jak mohl člověk odejít od svého milujícího stvořitele? Jak se to stalo? Víte, stává se to úplně stejný, proč člověk odešel, proč první člověk odešel od Boha, proč my dneska máme tendenci někdy odejít od Boha. Ten důvod je úplně stejný. Pokud my pochopíme ten důvod, tak pochopíme někdy naše motivy a tu faleš někdy našich motivů, které můžou přicházet do našeho života. Takže tady máme ten příběh pádu člověka
A tady ve verších 1 až 7 napsáno. Nejschytralejší ze vší polní zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil, byl had. Řekl ženě, jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Žena hadovi odvětila, plody ze stromů v zahradě jíst smíme. Jen o plodech ze stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had ženu ujišťoval, nikoli nepropadnete smrti. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé. Žena viděla, že to je strom s plody dobrými k jídlu, lákavý pro oči, strom slibující vševědoucnost. Vzala tedy z jeho plodů a jedla. Dala také svému muži, který byl s ní, a on též jedl. Oběma se otevřeli oči, poznali, že jsou nazí, spletli tedy fíkové listy a přepásali se jimi. Takže tady vidíme ten pád člověka, tady vidíme, Bůh člověka umístil do úžasné zahrady, kde nebylo žádný prokletí, žádná nemoc, žádná chudoba, vůbec nic takového, kde bylo všechno připraveno pro člověka. Bible říká, že Bůh všechno tvořil 5 dnů a šestého dne stvořil člověka a uvedl ho do té plnosti. Člověk už nemusel nic dalšího stvořit. Všechno bylo připraveno pro člověka. Byla tam naprostá plnost v té zahradě. A Bůh řekl člověka akorát, že z jednoho stromu v té plnosti v zahrady nesmí pojíst, protože kdyby z něho pojedl, tak by zemřel. My vidíme, že přichází ďábel a přichází v těle hada a přichází za člověkem, protože ďábel člověka nenáviděl, protože Bůh člověka miloval. Ďábel nemohl ublížit Bohu přímo, a proto jediná cesta, jak mohl ublížit Bohu, byla tak, že ublíží člověku. A tak přichází za člověkem a začíná mluvit se ženou. A říká jí, jakže Bůh vám zakázal jít ze všech stromů v zahradě? Všimněte si, první věc, s kterou ďábel přichází za Evou, snaží se zpochybnit Boží slovo. Tak je to vždycky. On zkouší, jestli ona zná Boží slovo, protože Boží slovo je něco, co nás má chránit. Boží slovo je pravda a Boží slovo nám pomáhá, aby jsme dokázali rozdělit pravdu od lži. Boží slovo je ochranný prostředek. A když se Ježíš modlí v 17. kapitole Jana za učedníky, tak říká, Otče, posvěť je pravdou, chraně od zlého, posvěť je pravdou, tvé slovo je pravda. Slovo je vždycky něco, co nás má chránit, a proto ďábel v první řadě vyzkouší, jestli my známe Boží slovo, protože pokud ho neznáme, tak jsme slabí. Pokud ho neznáme, nemáme se jak bránit. A on jí říká, jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě, což samozřejmě nebyla pravda. Bůh jim zakázal jíst jenom z toho stromu, který je uprostřed zahrady. A to je napsáno, žena hadovi odvětila, plody ze stromů v zahradě jíst smíme. Jen o plodech ze stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Takže Eva zná Boží slovo, spousta výkladů tohodle lidského pádu nebo tohodle úseku písma vychází z toho, že ona ho neznala přesně. Jo, že Bůh neřekl, že se ho nesmí dotknout toho stromu, že Bůh řekl, že z něho nesmí jenom pojíst. Já si nemyslím, že to je hlavní problém, který tady byl, nebo že to je hlavní problém toho pádu. A dokonce já bych řekl, že Eva znala to slovo, to si tam přidala, protože měla úctu k tomu Božímu slovu a prostě řekla, já se ho radši ani nedotknu toho stromu. Jo, nejenom, že z něho nebudu jíst. Každopádně ona to slovo znala, on říká, Bůh vám řekl, že nesmíte jíst ze všech stromů, ona říká, ne, jenom z toho stromu, který je uprostřed zahrady. Takže ďábel ví, že přes Boží slovo to nepůjde, protože on ví, že Eva zná to Boží slovo. On ví, že ji nemůže zmást, protože ona ví přesně, že tím předmětem toho zákazu je jenom ten strom uprostřed zahrady. Úplně stejně je to s náma. Pokud my známe Boží slovo, tak ďábel se snaží přijít do našeho života a pokud my známe Boží slovo, on si musí najít nějakou jinou cestu, jak se k nám dostat. Pokud nás chce dostat od Boha. Tak, jako chtěl od Boha dostat Adama a Evu. A tady je napsáno. Ona mu řekla, nejeste z něho, ani se ho nedotněte, abyste nezemřeli. A ten napsáno, had ženu ujišťoval.
nikoli nepropadnete smrti. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete znát dobré i zlé. Budete jako Bůh znát dobré i zlé. Takže ďábel, pokud nemohl zpochybnit Boží slovo, tak začíná zpochybňovat něco jiného. On říká první věc, Bůh vám lhal, protože on vám řekl, že zemřete jenom, aby vás strašil. Ve skutečnosti vy, když z něho pojíte, nezemřete. On říká, had ženu ujišťoval, nikoli nepropadnete smrti. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé. To, co on jí tady říká, ve skutečnosti, on říká, no, ve skutečnosti Bůh vám nezakázal z toho stromu jíst, protože zemřete. To je jenom takový boží strašení. Ne, nezemřete. Ale Bůh ví, že kdybyste z toho stromu pojedli, budete jako on. Budete znát dobré i zlé. Budete znát něco, co teďka neznáte. Víte, ve skutečnosti, co tady ďábel říká, on říká, Bůh vám něco upřel. Bůh vám něco odepřel. Bůh vás drží ve strachu schválně, protože on ví, že kdybyste z toho stromu pojedli, tak byste měli něco, co vám nedal. Něco, co si nechává jenom pro sebe. Víte, dalo by se říct, nejsměšnější na téhleté lži je to, že on říká, budete jako Bůh. Ve skutečnosti Boží slovo říká, že oni už byli jako Bůh. Bůh řekl, stvořme člověka k naší podobě, k našemu obrazu. Adam s Evou byli jako Bůh. Oni byli stvořeni k obrazu Božímu, oni už byli jako Bůh. Víte, ďábel přichází a zpochybňuje to, říká, vy nejste jako Bůh. Kdybyste pojedli z toho stromu, tak byste teprve byli jako Bůh. A víte, to je úplná čistá lež, co jim tady ďábel říká. Ale musíme si uvědomit, na co tady ďábel útočí. On, když ví, že nemůže zpochybnit Boží slovo, tak on začíná zpochybňovat Boží charakter. On říká, dobře, ano, já uznávám, že Bůh vám řekl tady tohle. To dobře, máš pravdu, Evo. Ale ty nevíš jednu věc. Ty nevíš, proč vám to Bůh řekl. Bůh vám to totiž řekl, aby vás okradl. Bůh vám to řekl, aby vám sebral to nejlepší z vašeho života. Bůh vám to řekl, protože vám chce něco upřít. Bůh vám to řekl, on vám dal to Boží slovo, aby vám sebral tu největší legraci. Aby vám něco odepřel. Aby ti něco zebral z toho života, abys neměl opravdu ty nejlepší věci. Proto ti Bůh dal Boží slovo, aby tě svázal, aby ohraničil tvůj život. Aby si ty nejlepší věci ve svém životě neměl. Víte, tohle je už celých 6000 let pořád stejné. Ďábel přichází do našich životů a říká, ten život, který žiješ, ten křesťanský život, ten život podle Božího slova, tam ve skutečnosti není žádná opravdová sranda. Bůh ti chce něco sebrat. Bůh tě chce o něco ošidit. Bůh ti chce sebrat nějaké věci ze života. Víte, vždycky ta lež přichází skrze to, že ďábel začne říkat o Bohu lži. A začne říkat lži o tom, jaký Bůh ve skutečnosti je. A proč nám řekl ty věci? Proč nám dal Boží slovo? A my se začneme cítit jako ti, kdo jsou o něco okradeni. A víte, dneska, když často ďábel se chce dostat do našeho života, tak začne zpochybňovat naše povolání, začne zpochybňovat věci našeho života, začne zpochybňovat naše křesťanství, začne zpochybňovat Boží slovo a začne zpochybňovat Boha samotného. A my přestaneme věřit, že opravdu ty Boží cesty jsou nejlepší pro nás. My přestaneme věřit, že opravdu chodit podle Božího slova je to nejlepší pro nás. A začneme věřit lži, ale nakonec se vždycky stane to, co Bůh řekl. A pojďme se možná podívat ještě dneska na poslední verš. Já se podívám do Jeremiáše, do 2. kapitoly, jenom aby jsme to lépe pochopili. Takže pojďme do Jeremiáše, do 2. kapitoly, do veršů 1 až 13. Takže Jeremiáš 2. Víte, tady to, o čem jsem mluvil, se dělo Izraeli celou dobu. Toho starého zákona
kdy oni permanentně odcházeli od živého Boha, sloužili modlám a sloužili prostě cizím bohům a odcházeli od živého Boha. A to se nám dobře ukazuje tady v tomhle tom, co tady říká Jeremiáš. Jeremiáš vlastně prorokoval v Judsku asi v posledních 70 letech judského království předtím, než vlastně Judejci upadli do babylonského zajetí. A víte, často ty Jeremiášova proroctví a to provolávání nemělo žádnou odezvu. On prorokoval lidem, prorokoval králu, ale často nikdo neposlouchal jeho varování. A pojďme se podívat, a já vám přečtu něco tady z Jeremiáše z 2. kapitoly, z veršu 1 až 13, tady je napsáno. Stalo se ke mně slovo Hospodinovi. Jdi a provolávej v Jeruzalémě. Toto praví Hospodin. Připomínám ti zbožnost tvého mládí. Tvou lásku před sňatkem, jak si za mnou chodila pouští, zemí neosívanou. Svatý byl Izrael Hospodinu, prvotina jeho úrody. Všichni, kdo jej sžírají, se provinují. Dolehne na ně zlo, je výrok Hospodinův. Slyšte slovo Hospodinovo, dome Jákobův, i všechny čeledi doma domu Izraelova. Toto praví Hospodin, jaké bezpráví na mě našli vaši otcové, že se ode mě vzdálili. Chodili za přeludem a přeludem se stali. Neptali se, kde je Hospodin, který nás vyvedl z egyptské země, který nás vodil pouští, zemí pustou, plnou výmolů, zemí vyprahlou, zemí čeré smrti, zemí již nikdo neprocházel, v níž člověk nesídlí. Vedl jsem vás do země sadů, abyste jedli její plody a to, co dobrého dává. Přišli jste a mou zemi jste poskvrnili. Moje dědictví jste zohavili. Kněží se nezeptali, kde je Hospodin. Nepoznali mě, kdo se obírají zákonem. Pastýři mi byli nevěrní, proroci prorokovali skrze Bála. Chodili za tím, co není k užitku. Proto již vedu s vámi spor, je výrok Hospodinův. Povedu jej i ze syny vašich synů. Projděte ostrovy Kytejců, hleďte a pošlete do Kédaru. A dobře uvažujte, hleďte, zda se něco podobného kdy stalo. Změnil snad nějaký pro národ bohy, ač to žádní bohové nejsou. Můj lid zaměnil svou slávu za to, co není k užitku. Děste se nad tím nebesa. Ustrňte nesmírnou hrůzou, je výrok Hospodinův. Dvojí zlo spáchal můj lid. Opustili mě zdroj živých vod a vytesali si cisterny, cisterny rozpukané, jež vodu neudrží. Tady Bůh skrze Jeremiáše říká několik věcí. On jim připomíná lásku jejich mládí. On říká, kdysi já jsem s váma měl vztah a měli jsme vztah spolu. On říká, bývala doba, kdy byl Izrael svatý Hospodinu. On říká, já ti připomínám dobu toho mládí před sňatkem. A on říká, ale potom, on říká, já jsem vás vedl přes tu poušť a já jsem vás vedl do té země. A on říká, vedl jsem vás do země sadu, abyste jedli její plody a co dobrého dává. Víte, celý ten klám toho, proč se Izrael tady odvrací od Hospodina, je to, že znovu oni nevidí tu boží dobrotu, oni nevidí ten boží motiv, oni nevidí, proč je Bůh vlastně vyvedl z té izraelské země, proč je přivedl do té zaslíbené země. Tady se říká, že jediný jeho motiv byl, že je vedl do země sadů, aby jedli její plody a to, co dobrého dává. Víte, jediným božím motivem bylo jako ten člověk, který zval ty lidi na hostinu a řekl, přijďte, protože já jsem připravil večeři. On je chtěl vzít z Egypta a přivízt do zaslíbené země, aby jedli její plody, aby se v ní měli dobře. Víte, když čtete Starý zákon, tak zjistíte, že jediným božím motivem bylo, aby vzal Izrael, aby se mu dobře dařilo a aby na Izraeli zjevil svoji slávu, aby všechny ostatní národy viděli, že on je Bůh. On jediný, co chtěl udělat, požehnat Izrael tak, aby ostatní národy se řekli, ten jejich Bůh je opravdový, ten jejich Bůh je pravý. To byl boží záměr. Víte, to, že Izraelci byli 40 let na poušti, to nebyla boží chyba. To nebyla chyba toho, že by Bůh to chtěl, to byla chyba jejich nevěrnosti, jejich nevěry.
A tady byl jediný záměr, že Bůh chtěl přivést ty lidi prostě do té země oplývajícím mlékem a medem. A jenomže Boží slovo říká, že vy jste se odklonili ode mne, vy jste začali sloužit cizím bohům. A on říká, co pak tohle se někdy stalo, už se někdy stalo některému národu. On říká v tom 10. verši, projděte ostrovy Kytejců, hleďte, pošlete do Kédaru a dobře uvažujte, hleďte, zase něco podobného, kdy stalo. Změnil snad nějaký pro národ bohy, ač to žádní bohové nejsou. On říká, podívejte se na ty pohanské národy. Změnili oni někdy svoje bohy, odvrátili oni se od svých falešných bohů, protože to žádní bohové nejsou. On říká, vy jste se odvrátili od Hospodina, vy jste se odvrátili od zdroje života. On říká, jak je tohle to možné? Víte, je to možné z jednoho důvodu, protože ten klam je tady pořád, je tady od zahrady Edenské, ten pořád stejný klam, který svádí lidi, který sváděl Izraelce od Hospodina, od toho zdroje živých vod. Víte, celý je to zhrnutý na konci a tady je na konci napsáno. V tom 13. verši. Dvojí zlo spáchal můj lid, opustili mne zdroj živých vod a vytesali si cisterny, cisterny rozpukané, jež vodu neudrží. On celé tady tohleto to kárání a to, co k Izraeli mluví, on shrnuje tady do toho 13. verše a říká, můj lid spáchal dvojí zlo. On říká, Izrael spáchal dvojí zlo. On říká, za prvé, oni opustili mě zdroj živé vody. A za druhé, oni si vytesali cisterny. Cisterny rozpukané, které vodu neudrží. Víte, když se dobře podíváme na to, co Bůh tady říká, co udělali Izraelci, víte, to nedává žádnou logiku. To nedává žádný smysl. To prostě nedává vůbec žádnou logiku, žádný logický odůvodnění. Víte, v té zemi, kde žili Izraelci na tom středním východě, tam mít studnu, mít pramen, je něco obrovský vzácného. Je to obrovský majetek, když máte přístup k tekoucí vodě, když máte přístup k prameni. Víte, opustit pramen prostě nedává smysl. Víte, to je jedna věc, že nedává žádný smysl opustit pramen. Druhá věc, nedává už vůbec žádný smysl opustit pramen a vytesat prostě cisternu. Protože v té zemi nebo na středním východě v té době lidé, když už neměli studnu, když neměli pramen, tak jediné, co jim zbývalo, že vytesali do skály cisternu, která měla zadržet dešťovou vodu. A to znamená, když pršelo, tak ta cisterna zachytila nějakou vodu, která byla v té cisterně a kterou oni potom mohli používat k zavlažování a k napájení dobytka. Každopádně ta voda se časem kazila, nebyla kvalitní. A pak jste měli ještě jedno riziko, že poté, co jste tu cisternu vykopali, co jste ji vyhloubili, co jste si dali obrovskou práci s tím, že ji vytesáte do té skály, tak se ukázalo, že ta skála je prasklá a že navíc ta cisterna neudrží žádnou vodu. Víte, v tom, co tady Izraeli říká Bůh, tak já v tom nevidím ani tak boží kárání jako boží bolest. Bolest božího srdce. Tu bolest božího srdce. On říká, já jsem pro vás měl ten pramen. Já jsem pro vás měl čerstvou vodu. Co se to s váma stalo, že jste mě opustili? Víte, takhle nesmyslný to je. Takhle nesmyslný je odejít od Boha. Víte, takhle nesmyslný je odejít od Boha, začít si tesat nějakou cisternu v našem životě. Úplně stejný je to s náma. Víte, Bůh je jako zdroj živé vody. Bůh je jako ten, kdo jediný dokáže naplnit a nasytit naši duši. Bůh je zdrojem jeho slávy pro jeho lid. On v něm je dokonalé uspokojení. Víte, v Duchu svatém je radost, je tam pokoj. Bible říká, že ve tvé pravici je neskonalé blaho. Tohle je v Bohu. Víte, v Bohu je uspokojení pro každou naši potřebu. Pro každý nářek naší duše je uspokojení v živém Bohu. Víte, a přichází nepřítel a říká, Bůh ti něco zadržuje. Bůh ti zadržuje nějaké věci. Podívej se, jak tě Bůh omezuje. Víte, Boží slovo nás neomezuje, Boží slovo nás chrání. Boží slovo udržuje při životě. Ono je zdrojem života. Víte, odejít od Boha k jiným věcem,
Víte, spousta lidí, Boží slovo říká, že se máme napomínat, aby někdo z nás nebyl sveden klamem hříchu. Víte, já než nastala tahleta situace, když jsme se mohli ještě snášet, když jsme se mohli ještě scházet, tak jsem kázal o tom, proč nehřešit. Víte, jedna z věcí, proč nehřešit, je, protože je to nesmírně hloupé. Protože to nedává žádný smysl. To nedává žádnou logiku. Víte, to je jenom jedna věc. Bible říká, abyste nebyli podvedeni, oklamáni klamem. Bible říká, že hřích mě klame, že hřích mi říká, že já můžu dojít lepšího uspokojení bez Boha než s Bohem. Hřích mi říká, že ta cisterna rozpukaná mi může dát větší uspokojení než pramen. Je to nesmysl. To nemá žádnou logiku, to nemá žádný smysl. Víte, my se můžeme smát, když se podíváme na ty dějiny Izraele starozákonní a říci, oni museli být úplně hloupí. Vždyť Bůh jim chtěl jenom požehnat, nic jiného nechtěl. On chtěl jenom, aby oni mu sloužili a on by jim žehnal. On by je vyvýšil. My vidíme, že když Izraelci za doby Davida a Šalamouna sloužili opravdu Bohu, tak jim dal vítězství. Dal jim všechno, co potřebovali. Stříbro nemělo žádnou cenu. Tolik ho bylo. Izraelci měli všechno, na co si jenom vzpomenuli. A přesto Boha znovu opouštěli. Víte, musí být nějaký klam, který přichází do života člověka. Jinak by Boha nikdy neopustil. Víte, musí být jakýsi klam, který přichází do životu lidí, který nám zastínuje Boží charakter lásky, který nám zastínuje toho milujícího Otce. Protože jinak bychom ho nikdy neopustili. Jinak bychom nikdy nemohli odejít od toho pramene, od té čerstvé vody pro naši duši. Víte, mimo Boha si můžeme snažit vyhloubit nějakou cisternu, už to je praštěný. Aby jsme nakonec zjistili, že to stejně neudrží žádnou vodu. A že jsme prázdní a jsme suší. Víte, proto Bůh tolikrát řekl Izraeli, navraťte se ke mně. Navraťte se k Hospodinu, navraťte se k tomu prameni. Navraťte se k té živé vodě. Víte, úplně stejný je to s náma. My si musíme uvědomit, kdo je opravdu Bůh. A proč nám říká věci? Říká nám věci, protože nás miluje. Víte, já věřím, že život, který pro mě Pán má, je ten nejlepší život, který může mít. Víte, většina neštěstí v našem životě plyne jenom z toho, že my věříme těmto lžím. Že věříme, že ten život, který pro nás připravil Bůh, není dost dobrý. A proto se pořád rozlížíme kolem sebe. Proto nežijeme ani pro Boha, ani pro tenhle ten svět. Proto máme srdce osetý tou dvojí sedbou. Proto nejsme ani studení, ani horci. A proto jsme nešťastní. Protože nepřijdeme zcela k Bohu. A my nepřijdeme zcela k Bohu z jednoho jediného důvodu. Že jsme si nechali nalhat lži o Božím charakteru. Že jsme si nechali nalhat lži o tom, jaký Bůh opravdu je. Že jsme si nechali spochybnit ten Boží charakter bezpodmínečné lásky. Víte, Boží slovo v Jeremiáši říká, Bůh říká Izraeli, že to myšlení, které o vás mám, jsou myšlenky o pokoji, nikoli v ozlu. Nikoli v otrápení. On říká, chci vám dát naději do budoucnosti. Víte, takový je Bůh. Víte, stojí za to mu vydat celý svůj život. Stojí za to pro něj žít na 100%. Protože on pro nás připravil zaslíbenou zemi. On pro nás připravil hostinu. On pro nás připravil večeři. On s náma chce mít obecenství. Takže tohle je to, co jsem dneska chtěl říct. Já příště asi budu pokračovat. Já ještě tady mám další písma a další věci, které bych chtěl říct tady k tomuhle tématu, který je tak důležitý. Aby jsme si uprostřed toho všech těch soudů a uprostřed toho třesení uvědomili, proč to Pán dělá. Jaký jsou jeho motivy. Aby jsme je nezačali vidět špatným způsobem. Aby pro nás služba Bohu nezačala být těžká a obtížná. Aby se to nestalo jenom náročnou povinností, kterou si musíme odpracovat. Takže to je pro dnešek všechno. A mějte se hezky, buďte požehnaní, zůstávejte s Pánem. Ahoj.